Dobré odpoledne, díky, že jste tady vydrželi tak dlouho. Já jsem Radek Zajíc a tohle bude pár slajdů o sítích bez IPv4 a o tom, jak se s nimi dokáže poprat Linux, respektive o tom, na co si případně určitě dejte pozor, pokud byste se chtěli odvážit do experimentu typu sítí bez IPv4, sítí pouze s IPv6. Něco o mě, já jsem. V oblasti Linuxu a sítí a IPv6 aktivní už hodně let, už to je víc než 10, už to možná bude skoro 20. A kdysi jsem měla starosti nějakou IPv6 v Seznamu, potom IPv6 a další projekty v t Mobile a teď mě najdete v SkyShow Max, což je organizace, která se stará o streaming videa v Africe. A takže streamujeme videa v Africe i po ipv 6 ce než začneme, je to taková zajímavost. Můžu vás poprosit, jestli si vyzkoušíte, komu se podaří naskenovat a otevřít odkaz na tomhle QR kódu. A jestli můžu, tak komu se to podaří, jestli zvedne ruku, prosím. Není tam žádný, žádný škodlivý kód, je to celku banální stránka, nezajímavá až na jednu záležitost. Ta jedna ruka, druhá ruka, vy nemáte místní Wi-Fi, super. Pravděpodobně používáte mobilní data od O2 nebo, nebo Vodafonu, anebo máte nějakou vpn nebo Relay, která vám zpřístupňuje IPv6, protože tady na to odkazem je vlastně archiv jednoho webu, archiv stránek Bílého domu z doby byla Klintna. Je to jedna z mála služeb, které jsou dostupné pouze po IPv6 a běžně na ně můžete narazit. To znamená, běžně jsou v internetu, když budete googlit, tak Google vám ji asi najde, ale pokud nemáte přístup do sítí z IPv6, tak se tam nedostanete. Další jsou samozřejmě stránky jako neběží.cz, to asi znáte, pokud už jste někdy IPv6 zkoušeli někde nasadit, ale tohle je vlastně opravdu jako archiv, archiv z té doby. Proč jsem to sem dal? Je to proto, že vlastně je to ukázka toho, že se začínají objevovat, byť zatím pouze takhle, řekněme, neúplně významné služby, které nejsou dostupné pomocí IPv4, tedy toho současného internetu. IPv4 je s námi no, hodně let, už, já nevím, 40, skoro 70. 40 let tak nějak. A vedle toho nám posledních 25 let začíná vykukovat IPv6 jako další internet. Takže máme vedle sebe dva internety, jeden starší, který má, řekněme, 4 miliardy IP adres, které znáte jako 192.0.2.1 a vedle toho je IPv6 internet a ten má takové ty ošklivé adresy dlouhé, hexadecimální zápis typu 2001.db8, 2.2.1 a tak dál. Tyhle ty internety žijou vedle sebe a vy pokud chcete mít přístup do obou, tak se musíte dneska ještě pořád trošku snažit. Spousta sítí, jako je třeba místní Wi-Fi, bohužel má přístup jenom do toho staršího internetu, do toho novějšího zatím ještě ne. Ale není to tak všude. Tohle je pohled Google na to, kolik uživatelů přistupujících ke Google službám má přístup k IPv6 internetu. A to číslo celkem aktuální v září tohle roku dosáhlo 45%. To znamená, že 45% uživatelů Google aktivně přistupuje ke Google pomocí IPv6, nebo má IPv6 konektivitu. A v některých zemích se jedná opravdu o hodně uživatelů, protože třeba v Indii má IPv6 71% uživatelů hlavně kvůli mobilním sítím. Čína, která tady teda reprezentovaná není, protože ke Google službám čínští uživatelé úplně nepřistupují, tak tam se taky bavíme o stovkách milionů uživatelů, stejně jako v Indii, kteří aktivně používají IPv6 a mají přístup do IPv6 i IPv4 internetu. U nás v Čechách je to trošku horší, u nás jsme někde na nějakých 20%, procentech a v podstatě si musíte hodně vybírat, abyste našli ISP, který vám tu IPv6 dokáže zpřístupnit. A někteří z nich to nedělají úplně dobře, ale to asi dneska úplně nestihneme probrat. Ten přechod od toho starého k tomu novému internetu, ty původní plány, když vlastně se objevil protokol IPv6 a IPv6 internet, počítali s tím, že po nějakou dobu poběží uh, ty internety vedle sebe. A ten na ten model, tomu se říká dual stack, to znamená, máte vedle sebe IPv4, IPv6, a podle toho, kam se zrovna potřebujete připojit, tak zrovna použijete ten který, uh, ten, který internet. Uh, nebo v případě lokální sítě, když máte vedle sebe IPv4, IPv6, tak opravdu už na tom lokálním počítači, nebo serveru, nebo telefonu, uh, podle toho, kam se chcete připojit, tak to zařízení si vybere, jestli pošle uh, ten pokus o spojení, jestli se spojí pomocí IPv4 nebo IPv6 a pokud se mu to podaří pomocí jednoho z těch protokolů, tak pak pokračuje. Ten model je v podstatě hrozně jednoduchý, když máte jaký server nebo počítač, tak pokud přistupujete ke službě, která IPv6 podporuje a máte IPv6 konektivitu, IPv6 přístup do IPv6 internetu, tak tahle ta konektivita je obvykle preferovaná pokud máte službu, která IPv6 nepodporuje, jako je třeba GitHub, tak to zařízení v podstatě nemá možnost a vždycky musí použít IPv4 konektivitu. Ale pak samozřejmě jsou varianty, jako že Google má obě dvě ty konektivity, IPv4, IPv6, je dostupný z obou dvou těch internetů. Takže čistě teoreticky ten počítač nebo telefon, nebo třeba i herní konzole, nebo televize, si může vybrat a i ke službám Google přistoupit pomocí IPv4, i když má IPv6 konektivitu, jak Google, tak třeba ta televize. Takže to je vlastně nevýhoda dualsteku, že úplně nedokážete řídit, kterým z těch protokolů ta, nebo k tomu navázání spojení to jde. Takže Tyhle ty dva protokoly vedle sebe ve výsledku provozujete v celé síti, ať už v internetu, nebo uh, třeba i v té domácí síti. Musíte řešit IPv4, IPv6, musíte řešit firewall uh, na obou dvou protokolech, musíte případně dělat troubleshooting obou protokolů, pokud je provozujete zároveň. Zvyšuje to pravděpodobnost chyby a zároveň to trochu zesložituje konfiguraci, uh, pokud... Uh, pokud uh, ty protokoly musíte vedle sebe a zároveň to neodstraňuje ty nevýhody IPv4, jako je třeba nedostatek adres, které, který nás trápí, nebo a, pravděpodobnost toho, že se vám budou překrývat a, IPv4 adresy z různých sítí, třeba firmní VPN, domácí síť, nebo třeba pokud máte dvě firmní sítě a chcete je propojit, protože jste koupili jednu firmu, tak se vám může stát, že prostě najednou v obou dvou firmách používáte stejné IPv4 rozsahy. A vy si musíte vybrat, který z nich zachováte v jedné firmě, který ve druhé, a jak případně kterou z nich překonfigurujete. A, takže do budoucna, nebo ten původní plán nasazení IPv6 počítal s tím, že jednoho dne IPv4 vůbec nebudete používat. A ta motivace je, a, byla, že ve výsledku nebudete potřebovat mít tu síť tak komplikovanou, nebudete tam muset provozovat a i protokoly. Nebude tam žádný překlad adres, nebudou tam žádné privátní adresy, žádné konflikty. Ten provoz se vám zlevní a zefektivní, protože dneska už vlastně IPv4 adresy, ty veřejné, jsou často za příplatek. Pokud si budete objednat někde nějaký virtuální server v cloudu, tak za IPv4 adresy zaplatíte peníze navíc. Ne všude, ne vždycky, ale brzy třeba AWS bude spoplatňovat IPv4 adresy, i když je aktivně používáte, zatímco doteď třeba na compute instancích za takové adresy jste si nepřipláceli. Google zase nedávno zvýšil, nebo oznámil, že zdraží poplatky za IPv4 adresy, které i používáte a zavede další poplatky za IPv4 adresy pro překlad adres a tak dále, tak dále, tak dále. Takže ta motivace zatím přejít k IPv6 only, což je vlastně varianta, kdy máte infrastrukturu, síť, ve které vůbec nemáte IPv4 konektivitu uh, přímo, to znamená, třeba máte nějaký domácí, nebo máte nějaký firmí nebo domácí uh, segment sítě a na tom segmentu není žádný DHCPv4 server, nejsou žádné IPv4 adresy, uh, je tam pouze IPv6, takže ta motivace zatím je jako zjednodušit si tu situaci, uh, zefektivnit, odstranit ty problémy, které zůstávají pokud, do té doby, dokud se nezbavíte IPv4 úplně v, tom, v té části sítě. A zároveň to odstraní nějaké další problémy toho, toho dual stacku. Jeden z nich je třeba, pokud chcete provozovat serverovou službu, chcete navenek říct, chci mít tady tu službu dostupnou na těchto IP adresách, a dáte aplikacím nějaký název serveru, jako hostname, který, který ta aplikace má použít proto aby na těch adresách toho konkrétního názvu nebo DNS názvu poslouchala, tak ty aplikace si občas vyberou jeden protokol, třeba pokud použijete localhost, tak si třeba vyberou 127.001 a začnou naslouchat na 127.001 a na IPv6 localhostu, který má jinou adresu ta aplikace potom dostupná není. Je to teda chyba v návrhu těch aplikací, ale, ale je to typický problém toho, když provozujete IPv4 a IPv6 zároveň. Jak takový přechod k tomu, abychom se zbavili IPv4 v těch sítích koncových, přístupových, jak by vlastně uh, mohl vypadat nebo jak vypadá? Tak ten model dual stacku, uh, ten nás úplně IPv4 nezbaví. Takže ten je sice běžný, dneska ho potkáte docela často, ale pořád musíte řešit IPv4. Vedle toho existuje režim IPv6 only, to znamená síť, která sama o sobě vám přiděluje jenom IPv6 adresy, ale v té síti běží ještě dvě služby, jedna z nich je DNS 6.4 a druhá je NAT 6.4, díky kterým se dostanete do IPv4 internetu, pokud vaše aplikace na těch koncových stanicích používají správně hostnamy, místo IP adres a pokud umí správně pracovat s IPv6 sockety, to znamená, mají, řekněme, protokolově nezávislé rozhraní, kterým, řeknu, operačnímu systému chci se připojit tady k tomu hostnejmu a tam proběhne zatím nějaká výměra informací a ve výsledku vás připojí vlastně i k IPv4 zdroji, který je ale pro vás, jako v té vnitřní síti, se tváří jako IPv6 stroj. Vedle toho je novinka, takzvané IPv6 mostly sítě, kde je taky DNS 6.4 a nad 6.4 a zároveň v těch sítích existuje i IPv4, ale DHCP server toho, toho IPv4 protokolu říká, hele, tady máš speciální volbu, pokud umíš pracovat bez IPv4, pracuj bez IPv4 a ten klient si v tu chvíli IPv4 odkonfiguruje a přestane ho používat na nějakou dobu, kterou ten DHCP server vlastně tomu klientovi sdělí. Tady tím se úplně zabývat nebudeme, protože v Linuxu podpora úplně není pro IPv6 mostly, ale je zajímavý o tom vědět, je zajímavý vědět, že taková možnost existuje a Ondra Caletka na tohle téma napsal článek na a má hodně, hodně, pěkných prezentací, tak doporučuju. A poslední varianta přechodu do IPv6 only je že máte síť, v té síti je IPv6 konektivita, ale už tam není vůbec žádný přístup do IPv4 sítí. Žádný. Ani skrz ten překlad mezi protokoly IPv6, IPv4, nic takového tam neexistuje, takže pokud se chcete připojovat k jiným zdrojům, k jiným cílům, tak ty cíle vždycky musí podporovat IPv6. Pokud nepodporují překlad selže, nebo překlad adres proběhne, ale připojení selže, a ty zdroje jsou pro vás vlastně nedostupné. Takže dost častý scénář dneska je, ne ten poslední, six only, bez IPv4, ale IPv6 přístupové síti bez IPv4, to znamená mezi třeba vaším routerem a těma, těma, těma stanicema, ať už notebook nebo, nebo počítač, nebo cokoliv dalšího, co v té síti máte. Tam je pouze IPv6 a potom Někde dál v síti máte den 6.4 a, a nad 6.4 pro přístup do IPv4 sítí. Jak to funguje? Je to vlastně hodně jednoduchý. IPv6 provoz jde napřímo, tam se s tím neděje vůbec nic speciálního. Pokud chcete přistoupit ke službě, která IPv6 nepodporuje, jako je ten GitHub, tak ten provoz musí jít skrz nad 6.4. Ale aby k tomu mohlo dojít, tak nejdřív a, musí dojít překladu a, na DNS 6.4 konkrétně to vypadá tak, že když se chcete připojit na GitHub, tak řeknete DNS 6.4 serveru, dej mi IPv6 adresu pro GitHub, ten zjistí, jaká je IPv4 adresa pro GitHub, A tu potom přepíše do IPv6 adresy, která v sobě má ten, ten IPv6 blok adres, který se používá pro DAT 6.4. A ten počítač potom se připoje ze svého pohledu po IPv6. A ten provoz se nasměruje do toho NAD64 překladače a do internetu odchází po IPv4, a pak zase zpátky z internetu se vrátí po IPv4 a k tomu počítači dojde přeložený zpátky do IPv6. Můj oblíbený způsob, jak tohle implementovat, je pro NAD64 použít něco, co se jmenuje Joule, a pro DNS64 je docela populární Unbound. Dá se použít i Knot Resolver. Unbound je asi jednodušší. DNS64 je prostě unbound, který běží někde na nějakým uh, serveru nebo počítači, který má obě konektivity, IPv4 i IPv6, to je důležité, protože pokud bude mít ten, uh, ten server nebo počítač, na kterém běží DNS64 jenom IPv6 konektivitu, tak vám stejně ty IPv4 uh, adresy v některých případech nemusí, nebo nemusí být schopen přeložit, nemusí být přeložit ani uh, další zdroje v internetu, protože jejich DNS servery by neměly IPv6 konektivitu. To znamená, DNS64 by vždycky mělo běžet někde, kde je konektivita do obou světů, do obou internetů a potom ty, ty klienti potom už s tím DNS 6.4 serverem můžou komunikovat jenom po IPv6. A, takže nejdřív třeba a, se ten klient zeptá na ten GitHub, a ten DNS 6.4 server mu to přeloží na IPv6 adresu a toho nad 6, v tom 6.4 překladači a, no a potom pošlete request po IPv6, ten dojde do, do 6.4 konfigurace v tom džůlu a pak odchází zase. Júl musí být někde, kde máte oba dva ty internety IPv4, IPv6. A pak to dál odchází do internetu po IPv4. Já jsem přiložil odkaz na novou adresu toho júlu, protože jemu se od některých předchozích tolků, kde jsem tohle ukazoval, změnil ten web, už to není joule.mx, ale je to, je to speciální podstránka na GitHubu, kde jsou i novější verze, které jsou kompatibilní s novými kernely. A zároveň jsem přiložil i odkaz na inicializační skript, který mám na GitHubu, který můžete použít pro nasazení IPv6 překladu, nebo 6.4 překladu uvnitř namespaceu linuxového. Jak to vypadá v praxi? Když se pokoušíte přistoupit na GitHub, tak pro tu aplikaci, která umí podporovat IPv6, tak pro tu se vlastně nic nezmění. A tady v tom případě je to nějaký Git clone, takže Git se snaží vyklonovat repozitář z GitHubu. Když uděláte traceroute, tak první adresa v tom, v tom traceroute je IPv6. ková A potom dál už to došlo do toho překladače, takže pak dál už jsou jenom speciální, speciální adresy, které vlastně vychází z toho, jaký. Ten blok adres jste si zvolili pro ten překlad mezi IPv6 a IPv4 světem. Já tady v tom případě mám vlastní prefix, nemám tam ten standardní 642.FF9B a tak dále. Takže je vidět, že vlastně ta červená část je ten, ten blok, který je pro ten překladač mezi 6 a 4. A ta modrá část, nebo ta část v tom modrém rámečku, to jsou vlastně IPv4 adresy, skrz které ten provoz prošel. Ale z pohledu tady toho, tady toho, klienta se to tváří jako, že to je IPv6 provoz. Existuje i veřejný NAT64, což je vlastně služba, kterou poskytuje a, jeden dobrovolník. Pokud a, věříte tomu, že vaše data jsou v bezpečí, když půjdou skrz ten NAT64, můžete si ji vyzkoušet, nebo případně můžete vyzkoušet i, a, i, pokud jenom chcete se seznámit s tohle technologií. A, na nějaké produkčnější nasazení bych to asi nepoužíval, ale na seznámení je to super. A další situace, která může nastat, když chcete provozovat takovouhle infrastrukturu, je kromě aplikací, které fungují dobře, jako je třeba ten Git Klient, tak můžete potkat aplikaci, která bez která se snaží ověřit, že opravdu existuje IPv4 konektivita na tom třeba počítači, kde, který je připojený do speciální sítě, která v sobě nemá žádnou IPv4 konektivitu napřímo. A, a ta aplikace není, řekněme, úplně schopná pracovat s IPv6, nepoužívá hostnejmy, snaží se přímo používat IPv4 sokety nebo připojovat k IPv4 adresám. A na to existuje mechanismus v rámci takzvaného 464 x latu, kdy na té koncové stanici si spustíte komponentu, která se jmenuje sílat. V případě Linuxu dost, bo existuje jedna, řekněme, docela dobře použitelná implementace, to je to vlastně Perl Script, který dělá všechny ty, ty části toho, co ten sílat má dělat, pak si je probereme. A potom na tom lokálním počítači vám vytvoří další síťové rozhraní, které má v sobě, nebo které má IPv4 adresu a IPv4 routa, je nasměrovaná, nebo default gateway je nasměrovaná tady do toho speciálního rozhraní. Dojde k tomu, že ta aplikace se sice pokouší připojit po IPv4, ale celat ty data přeloží mezi protokolově do IPv6 paketů, ty pošle po IPv6 síti až k tomu překladači snad a ten je potom zase přeloží zpátky do IPv4 světa a pošle, pošle, pošle do toho IPv4 internetu. Ta instalace je jako v celku jednoduchá, pokud je vaše distribuce ten síla podporuje, je v podstatě v OpenSUSE a ve Fedora. Ten, ten uh, sílat D uh, už existuje jako balík, takže to stačí nainstalovat a potom zkontrolovat, že opravdu uh, nabíhal, že našel správně ten nad6D prefix a že funguje, že vyrobil tu uh, to další rozhraní a že nastavil správně default gateway. Pokud máte Debian Base distribuce, tak si musíte vyklonovat ten depozitář uh, a ten sílat vlastně nainstalovat. Vyžaduje to teda systém CTL, minimálně v těch konfiguracích, který. Uh, které jsou oficiálně podporované, takže pokud máte distribuci, která nemá systém CTL, tak si zase budete muset poradit sami. No a jak to funguje? V podstatě ten, ta instalace nainstaluje Taigu, což je aplikace, která, dělá, bo která umí dělat meziprotokolový překlad mezi IPv4 a IPv6. Ten sílat D následně detekuje, jaký používáte nad 6.4 prefix, to znamená, kam má posílat ty pakety po IPv6 protokolu, na to se používá speciální DNS hostní ipv 4 onlyarpa Následně ten síla zjistí, kterým rozhraním vlastně má ty pakety k tomu nad 6.4 rozhraní posílat. vybere si, nebo vyrobí si vlastní IPv6 adresu, která není přímo přiřazena na tomu rozhraní, skrz které se ten, ten, ty pakety posílají, ale je, nebo vyrobí si takzvanou neighbor proxy, neighbor proxy záznam, takzvaný, a veškerý provoz, který odchází z toho stroje, potom odchází z té speciální adresy a ten, ten klient ji ale přímo nepoužívá. To znamená, nemůže se stát, že by třeba nějaká aplikace, která vám běží na tom počítači, si tady tu adresu vybrala a začala z ní posílat provoz do IPv6 internetu. A následně ten síla povolí IPv6 forwarding, nakonfiguruje si tu neighbor proxy pro tu adresu, kterou si sám vybral, a vyrobí rozhraní, tun rozhraní sílat a nakonfiguruje tajgu dočasným souborem a spustí tajgu. A ještě přidá default root do toho rozhraní, to znamená, veškerý IPv4 provoz potom odchází do toho sílat rozhraní. A v tajze dojde k přeložení mezi IPv4 a IPv6, pošlo se to do, to, do té, do té nadšerství gateway a tam se to zase přeloží zpátky a to je celý stroj, má v tu chvíli IPv4 konektivitu, je to teda jako falešná IPv4 konektivita, rozhodně to není něco, co by, co by, asi zvládlo třeba velký počet paketů. Je to překlad v user spaceu, není to kernelový překlad, takže speed test skrz to sice dává stovky megabitů, ale na nějaké větší množství paketů bych, bych to asi nepouštěl. A tohle je příklad, jak to vypadá. Neighbor proxy záznam, konfigurace toho démona, Default route, default gateway sílat a adresa, kterou vidíte na tom stroji, ve chvíli, když si spustíte ten sílatý, je 192.0.0.1. Když potom vyzkoušíte třeba Ping nebo traceroute, tak to vypadá, že ten stroj opravdu má IPv4 konektivitu, že tam není žádná IPv6 v cestě. Ten první hop v tom červeném rámečku je ta taiga. A to, co je potom v tom modrém rámečku, to ve skutečnosti je tak jako něco někde mezi. Část z toho šla po IPv6, to je ten, respektive po IPv6 šly ty ty, ty, ty první otazníky a potom ten zbytek je už zase to, co odchází po IPv4 do IPv4 internetu. A, a pro vás, když děláte ten tracer, tak to vlastně vypadá, jako kdyby v cestě vůbec žádná IPv6 nebyla. Takže co dál? Ve chvíli, kdy máme teda uh, za sebou ty varianty koncové sítě s IPv6, ve které je zároveň NAT64 a DNS64 a sílat, to je v celku, řekněme, standardní konfigurace, se kterou dokážete rozchodit úplně bez problémů všechny aplikace, se kterými se setkáte. Uh, ale ten koncový krok, kdy už nebudete mít vůbec žádnou konektivitu k IPv4, světu k IPv4 internetu, je v 6 only kdy vlastně zůstává ta IPv6 cesta třeba ke Google, ale už nezůstává žádná cesta k tomu GitHubu. A já jsem si udělal takový testovací setup. A úplně na začátku je nějaký router. Ten router má tři VLANy. v podstatě, takže můžete si to představit jako tři sítě, které připojíte do tří switchů a k tomu připojíte potom různé počítače. jedna ta velana klasická s dual stackem, tu jsem ani netestoval, tam je, tam je jasný, že to všechno funguje tak, jak má. Další velana má v sobě pouze IPv6 konektivitu, to znamená, tam nedostanete žádnou IPv6 adresu, pokud se k ní připojíte, IPv4 adresu, pokud se k ní připojíte, ale v té síti je nasazený DNS64, takže pokud se zeptáte na, na hostname, jako je github.com, tak se vám vrátí adresa, která je IPv6 a která ten provoz nasměruje do toho překladače. A pak je tam třetí velana, ta je six only, tam je v podstatě jenom, jenom ten IPv6 IPV konektivita a je tam normální DNS, není tam DNS 6.4, takže pokud se připojete k nějakému cíli, který nemá IPv6 adresu v DNSku, tak, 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 ty počítače mají prostě smůlu. Uh, pardon. Uh, vedle toho běží ten Joule a, a Unbound. Unbound běží vlastně v, jako uh, RXE jako samostatný kontejner uh, a Joule jako network namespace na, na tom routeru. Uh, no a nás zajímá ten prostředek a hlavně ten, ten kraj vpravo. Co se stane, když se pokusíte. A nainstalovat, řekněme, moderní Linuxové distribuce, populární, nejpopulárnější v síti, která vůbec nemá žádnou IPv4 konektivitu. Můžu rovnou říct, že v sítích, kde je nasazený DNS 6.4 nad 6.4, v podstatě jsem neviděl žádný jako viditelný problém, který by mě zastavil v, při těch instalacích, ale v tom scénáři vpravo, v sítích, kde není IPv4 konektivita vůbec, se objevovaly hodně zajímavé situace, Třeba ten GitHub. Když si chcete vyklonovat nějaký repozitář, tak se to nepodaří, protože nemáte konektivitu to IPv4 světa. Nebo si otevřete domácí stránku Fedory, která je poskytovaná přes web server, který IPv6 konektivitu má, ale načítají se tam obrázky, které, IPv4, které vyžadují IPv4. Takže to vypadá tak jako na půl, ale tohle je ještě dobrý, jo? toto ještě si asi dokážete představit, že tam měl být nějaký obrázek. Já si pamatuju uh, doby vytáčeného připojení, kde takhle vypadaly stránky předtím, než se ty obrázky načetly a pak se to tady jako objevilo. Tady se to úplně neobjeví. Uh, některé distribuce se vám nainstalují bez jakékoliv chyby, a potom uh, zjistíte, že si nenainstalujete žádný balíček. Protože repozitáře, které ta distribuce používá, Nemají IPv6 konektivitu. Tohle to konkrétně je Linux Mint. Další taková, se kterou jsem se setkal, bylo Manjaro. Někdy se vám všechno nainstaluje bez problémů, skoro, a pak se objeví vodní stránka, kde si můžete připojit nějaký online account, třeba Google nebo Microsoft, a ten Microsoft account je na hostnému, který 6 nepodporuje. Microsoft teda má skoro okolností dva, řekněme, dva hostnými pro přihlašování k Microsoftím účtům a jedna, jeden z nich šestku podporuje a druhý ne. Tak tohle zrovna je případ z Ubuntu, kde ta šestka na tom hostnému dostupná není. Ubuntu má teda ještě jeden problém a to je situace, kdy si chcete nainstalovat Snap nebo nějaké balíčky pomocí Snapu, protože ten ten repozitář těch snapů je za hostným, který šestku nepodporuje. Takže zase pokud si chcete nainstalovat nějaký snap, nebo nějaký, řekněme, balík, nebo nějakou aplikaci z toho snapu a nemáte IPv4 konektivitu, tak máte smů. Legrační je domovská stránka Mozily, která, ať si nainstalujete v podstatě jakoukoliv moderní distribuci chcete, tak vždycky je tam Firefox a vždycky, když si otevřete Firefox, na v6-only síti, tak na vás vypadne, že stránka není dostupná. Protože Mozilla z nějakého důvodu nemá svůj web dostupný po šestce. A to bylo úplně všude na všech distribucích, které jsem si vyzkoušel nainstalovat. Tole je manžáro zase tam je problém v tom, že je tam vlastně API rozhraní, které by vám mělo umožnit vybrat si repozitář, vybrat si repozitář, ze kterého pak chcete instalovat ty balíky, No a to rozhraní není dostupné po šestce, takže si musíte pomoct sami a musíte jít a překonfigurovat, vybrat si bokem někde, třeba na telefonu nebo na dalším zařízení, jaký depozitář se šestkou budete používat a nakonfigurovat tam ručně a pak najednou instalace balíků funguje a všechno je zase sluníčkový. Tohle si všimla moje žena, to jsem si ani nevšiml já. To je lock screen Ubuntu na v Only síti. Jedna z věcí, který se potkával během těch instalací, bylo, že ty distribuce nebyly úplně schopny zjistit, kde jsem. Když instalujete dneska moderní Linuxovou distribuci s grafickým rozhraním, tak na vás typicky vypadne, že jste v Praze a že chcete časovou zónu Europe Prague a Locale, česky, českou klávesnici, český rozhraní a tak podobně. A tady v tom případě se mi nějak jako nainstalovalo Ubuntu tak jako hodně podivně, kde unlock message je anglicky a datum a den v týdnu je německy. Nevím, jak se to tam dostalo, vůbec netuším. Je to, je to jako hodně zvláštní. No, ještě existuje jedna varianta k tomu, jak se, jak se vlastně vyhnout problémům a nepoužívat třeba sílat. Zase vrátím zpátky k tomu, k tomu režimu, kdy máte v síti DNS 6.4 nad 6.4. Pokud máte aplikaci, která používá TCP, tak můžete použít něco, co se jmenuje TNAT64, což je vlastně socket hook. Je to aplikace, kterou můžete přednačíst při spouštění nějaké aplikace, která není úplně jako kompatibilní se šestkou. Dát jí nějakou konfiguraci, říct jí, tady tady nějaký NAT64 prefix. A ta aplikace, ten TNAT, respektive ten hook se pokusí o připojení k... Když, když aplikace řekne připojím k IPv4 adrese 1.1.1.1, tak ten TNAT64 zjistí, že asi chtěl, chtěl, ten uživatel spíš se připojit k IPv6 adrese na 64 prefix plus 1.1.1.1 a poslal ten provoz do toho na 64 překladače. Takže tím dokáže vyřešit část těch problémů, které, které Uh, můžete potkat, pokud nechcete používat sílat. Se teda utek zpátky k tomu, uh, k tomu uh, scénáři snad 6.4 a 6.4. Uh, no a teď jak moc jsou ty uh, nejpopulárnější distribuce vlastně použitelné v sítích s 6 only bez IPv4 uh, a v IPv6 only snad 6.4 DNS 6.4, což vlastně simuluje ten, ten IPv4 svět. Uh, u toho nad 6.4, DNS 6.4, jak jsem zmiňoval, tam v podstatě problémy nepotkáte, nebo možná jenom hodně okrajově u těch aplikací, které byste museli, uh, museli byste ty problémy vyřešit instalací toho sílatu, pokud vám funguje sílat. Uh, ale u toho IPv6 je to, je to, zajímavější. Uh, já jsem se rozhodl sledovat několik kategorií, a to je, uh, jestli web toho projektu je dostupný po šestce, jestli data distribuce stáhnout nějak jednoduše po šestce, uh, jestli balíčkovací systém by default uh, nemá problémy se sítí, která, ve které není žádná čtyřka, uh, jestli je nainstalovaný firewall a jestli ten firewall podporuje, podporuje šestku i čtyřku, jestli je dostupný sílat a jestli je dostupný týnat. u Debianu tam vlastně na první pohled nebyl žádný vysloveně red flag, až na to, že by default ta, ta, ta desktopová varianta Debianu, když si ji nainstalujete, tak vlastně v sobě nemá rozumný firewall. Nebo minimálně, co jsem zkoušel, tak jsem tam žádný firewall nepotkal. Jinak stáhnout to šlo, web funguje po šestce. Výchozí balíčkovací repozitáře jsou dostupné po šestce. Sílat ten není přímo jako balíček v těch v distribuci, a není vlastně v žádné debian based distribuci, ale funguje ten, ten manuál, ta manuální instalace z GitHubu. A protože sílat funguje jenom v sítích, kde máte DNS 64 a 64, tak se na ten GitHub dostanete a TNAT je součástí přímo debijních repozitářů. Takže pokud chcete, tak můžete úplně bez problémů experimentovat s TNATem i se sílatem. Ubuntu, tam největší problém jsou ty snapy, kde na to už existuje docela dlouho bug report a nějak se to nehýbe dopředu. Na v only síti nefunguje úplně detekce oblasti, takže místo Prahy jsem se dostal vlastně ani nevím kam. Jinak zase je to stejně jako Debian, až, až na ten firewall, který tam jako by default není, tak všechno funguje úplně stejně. Všechno ostatní funguje úplně stejně. Vyzkoušel jsem Mint, ten teda nemá úplně dostupný web po 6 ale stáhnout Shell. Byl tam problém s tím balíčkovacím systémem, úplně jsem tam jako neviděl ten, ten firewall, že by tam byl. Musel jsem ručně vyměnit tu adresu balíčkovacích, balíčkovacích depozitářů, no depozitářů, a, pak jsem zase neviděl nic jako vysloveně podezřelého. Na první pohled vypadalo to, že ta distribuce jako taková s tím problém nemá. A sílat, protože je to Debian based, tak, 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 ten fungoval týnat vlastně úplně stejně. Sílat z GitHubu týnat z repozitářů. Pak jsem našel MX Linux, což pro mě byla ta novinka, já jsem nevěděl, že existuje. MX Linux je vlastně zase Debian based distribuce, která ale primárně nepoužívá systém CTL nebo systém D. A, protože nepoužívá systém D, tak na ní nefunguje ten sílat v té jednoduché variantě stáhní z GitHubu a nainstaluji, protože ten, ten sílat D v sobě má, řekněme, skripty pro Upstart, má v sobě skripty pro, pro systém CTL, ale nemá v sobě uh, skripty pro standardní si Takže tam, pokud byste chtěli používat MX Linux v síti bez, bez uh, nebo v síti, kde máte na 64 DNS 64, uh, tak tam si budete muset s tím sílatem pomoct nějak sami. Za to má výchozí firewall i pro šestku, uh, ale nejde stáhnout po, po uh, šestce jako na první dobrou, protože se staví ze Source uh, Manžáro tam není, Bardiado je teda arc based. ARC jako takový nemá úplně problémy fungovat na sítích, kde máte pouze šestku, nebo máte šestku a na 4 a DN 4, ale v tomto případě bylo potřeba ručně upravit adresu repozitářů, použil jsem repozitáře CZNICu, s tím to fungovalo, celá tam vlastně neexistuje, ale chybí tam tajga, což je největší problém, takže ten si úplně jednoduše nenainstalujete ani z GitHubu a nemůžete s ním potom nějak víc, víc, víc si hrát. Uh, a ten tam vlastně taky není. Uh, ale jinak ta podpora pro připojení k sítím, kde máte IPv6 uh, a pouze IPv6 jako v té přístupové síti, tak ta funguje, ta funguje dobře. Uh, já jsem vlastně úplně nezmínil, jak se typicky předává informace o tom, jaký DNS server chcete použít v té síti. Dneska kvůli Androidu není úplně použitelné používat DHCP verze 6, takže DHCP verze 6 se v koncových sítích typicky nepoužívá. Takže vám zůstávají dvě varianty, buď statická adresa, a tu asi nechcete používat někde v síti, kde máte telefony a počítače a tak, ale spíš na serverech a statická konfigurace DNS serveru v tom případě. A pokud chcete používat dynamicky přidělovaný DNS server, tak musíte tu informaci o DNS serveru poslat jako součást router advertisementů což je v IPv6 protokolu mechanismus, jak říkáte, zařízení na síti. Tady máš nějaké informace o té síti, to znamená IPv6 prefix, je tam první 64 bitů a ty zařízení si potom sami vyberou ten zbytek, těch dalších 64 bitů, pomocí nějakého mechanismu, vlastně stabilních privátních adres dneska nejčastěji a zároveň tady v tom oznámení, kdy router říká tady máš IPv6 prefix, tak říká tady máš DNS server. A zásadní problém tady toho mechanismu je, že vlastně v Linuxu by default uh, u starších mechanismů konfigurace sítě není podpora pro uh, to, abyste tady z toho oznámení směrovače, jak se mu říká, router advertisement, tak abyste z toho ten DNS server vyextrahovali ven. Na druhou stranu všechny moderní distribuce, které používají uh, systém D-Resolve D, D uh, tak, tak s tím problémy nemají. Network manager vlastně taky úplně bez problémů zvládá tady tu konfiguraci a i síťová část v OpenSUSE, já jsem zapomněl ten název, ale pak to, tam, pak to tam mám, tak ta, vlastně tady ten způsob předávání informace od DNS podporuje taky. System D je vlastně nejčastější varianta, na kterou jsem narazil. Network manager byla potom jako druhá nejčastější a, a přístup k síti funguje. Fedora, Zase tam se asi používá nějaké API, asi úplně stejné API, které nedokáže zjistit. Pokud máte V6 only síť bez IPv4, tak nedokáže zjistit, kde přesně se vyskytujete na světě. Pravděpodobně to rozhraní používá detekci pomocí vaší IP adresy a to rozhraní je spíše pouze dostupné po čtyřce. CLD ve Fedore existuje. Autodetekce pomocí V4 YP4 only ARPA mi ale nefungovala. Ten démon zahlásil, že mám smůlu, takže jsem musel ručně jít a říct mu, tady mám DNS 64 servery a následně ta tajga, nebo ten Cíla byl schopen nahodit to rozhraní a Rozfungovat mi ten sílat jako takový. Jinak zase standardně web dostupný po šestce, až na ty obrázky. Ta distribuce je stáhnout po šestce, balíčkovací systém má jako primární depozitář takový, který má, má šestku, je tam firewall, který řeší i šestku, je tam ten sílat, není tam týnat teda. No a nejzajímavější bylo OpenSUSE. Já jsem, když jsem instaloval OpenSUSE, tak jsem narazil na to, že to je vlastně hodně specifická distribuce. Já vím, že tady možná máme někoho, kdo má OpenSUSE, na starosti. A to rozhraní instalátoru se, sice tvrdí, že se pokouší získat nějaké IPv6 adresy a, a tak, ale vlastně to nic neposílá, do sítě nejde žádný request na, na, ani na DHCP 6 a to, co ta síť oznamuje jako ten router advertisement, to ten instalátor úplně ignoruje. Pak je ten instalátor plný chybových hlášek, protože nemůže, nejít, nemůže přeložit žádný hostname, ani ten, který by měl podporu šestky, Protože nemá ten, ten instalátor v tu chvíli vlastně nemá žádnou konektivitu. Takže tam, tam je něco rozhodně špatně. Nicméně dalo se projít skrz ty první kroky v tom, v tom grafickém instalátoru a ignorovat ty chyby, a pak se nějak ta distribuce nainstalovala. A po instalaci, ku podivu, až teda na nastavení času a regionu, co se stejné API, jako asi u Fedora a u dalších distribucí, tak potom, co se ta distribuce nainstalovala, tak přístup do internetu fungoval, DNS 6.4 server i DNS server, pokud to bylo bez, bez, nad 6.4 a DNS 6.4, tak vlastně to našlo a na první pohled tam, tam jako s přístupem k internetu nebyl problém, nicméně pokud chcete používat Firewall, tak ten firewall v Source je takový zvláštní. Já jsem tam vždycky udělal nějakou změnu, kliknul jsem na accept a ono mi to zavřelo celý dialog, asi to uložilo, takže jsem takhle musel se tam vždycky vracet. U některých protokolů bylo hrozně těžké najít podporu. Já jsem na všech těch distribucích zároveň používal MultiCast DNS, vždycky jsem si tam nainstaloval Avahidemon a ty, ty jednotlivé virtuálky v tomhle případě měly, unikátního unikátní hostname, takže jsem se potom připojoval k těm, uh, ještě ještě se takže jsem se potom připojoval vlastně se své domácí sítě, dual stackové sítě, tady do těch strojů, které byly, uh, které byly v těch nad 6.4 a v 6 only sítích uh, pomocí hostnameu něco.local. Uh, proto jsem říkal, že to funguje dobře, ale ano, je pravda, že jsem měl štěstí na, na implementace, které posílali v rámci Multicast DNS odpovědí uh, globální IPv6 adresy. Takže to tam fungovalo taky, ale musel jsem zase nejdřív jít do toho Firewallu a povolit, povolit Multicast DNS, což třeba u jiných distribucí bylo by default povolené, takže je tam s tím nějaká práce navíc. Největší překvapení byl teda ten instalátor, kde mě hodně překvapilo, že tam prostě ta šestka nefunguje. Tak jo, teď jak provozovat servery a asi i další stroje na sítích bez IPv4. Existuje vlastně několik variant. Uh, ty modré mají v sobě DNS 6464. Obvykle máte uh, buď potřebu toho sílatu, pokud máte aplikaci, která všechno nepodporuje, anebo vám stačí fungovat i bez toho sílatu. Uh, třeba pokud máte zařízení o teplu, tak uh, pod, na, na všechny aplikace je kladen požadavek, že musí fungovat na sítích bez sílatu. A, takže pak jako není, není problém provozovat takovou aplikaci. Většinou dneska už, už v sítích, kde je jenom nad 6.4 DNS 4 a všechno vám funguje, vlastně to ani nepoznáte. A pak je tam zelený řádek, což je a, varianta, kdy máte pouze IPv6. Ve všech těch prvních třech řádcích nepoužíváte DHCP verze 6, protože prostě není důvod a, za to máte. No a posíláte tu, tu, informaci o DNS serveru skrz ty router advertisementy a necháváte zařízení, ať si sami nekonfigurují. IPv6 adresy pomocí stateless autoconfiguration, to je ten sloupeček Slack. rozdíl mezi modrýma a zelenýma je, že u zeleného řádku se vlastně v té síti nevyskytuje DNS 6.4 ani nad 6.4, takže tak pak tam ani není žádný sílat a opravdu máte jenom konektivitu ke zdrojům, které jsou dostupné po, po IPv6. Pak je tam oranžový řádek, což je taková specialita, třeba pro, pokud provozujete network boot, tak potřebujete DHCP verze 6. Pokud už máte DHCP verze 6 pro přidělování adres, Uh, tak potom DHCP verze 6 můžete posílat třeba informace o NTP serveru uh, nebo o tom boot file nameu. Uh, typicky se to kromě toho network bootu používá třeba pokud máte IP telefony, tak abyste těm IP telefonům řekli tady máš název SIP nebo název tohoto serveru, kam se připojuješ nebo název konfigurace, uh, kterou si máš stáhnout, tak se používá DHCP verze 6. Nepoužívá se tam typicky Slack, nepoužívá se tam dns 4 na 4 a ani sílat. Uh, no a pak ta úplně poslední varianta, kdy aplikacím nevoní vlastně ani, ani ten týnat, ani sílat, ani DNS 6.3, ani 64. To vám asi nezbývá nic jiného, než, než nasadit dual stack, poctivý dual stack. A, pak typicky DNS posíláte přes ty router advertisementy, protože je to vlastně jednodušší varianta a i na Androidu. I na Windows. Pak samozřejmě můžete mít statickou konfiguraci, kde ručně nastavíte DNS servery, adresy, gateway, všechno, co potřebujete, což je úplně jako zase samostatná kategorie. Kdybyste se rozhodli si takovou síť postavit, Uh, síť, která má pouze šestku, tak stačí vypnout HCP verze 4, vedle toho zapnout uh, router advertisement daemon, pokud máte Linux-based router, uh, a nastavit tam konfiguraci prefixu, to znamená toho bloku adres, který se používá v té síti, a DNS serveru, který se používá v té síti. A zase musíte si nějaký vybrat, buď můžete použít vlastní, nebo můžete použít třeba Google. Uh, existuje i dokonce Google DNS uh, pro na 6.4 DNS 6.4, to znamená veřejná v internetu dostupná instance Google DNS, která vám pro hostnými typu GitHub.com bude vracet IPv6 adresy typu 2.2. a tak dále. A pak samozřejmě musíte mít v té vlastní síti ten nad 6.4, ale to DNS 6.4 vám vlastně Google je schopen, schopen obsloužit takhle. A pokud máte Docker, Docker dodnes vyžaduje, abyste měli v lokální síti IPv4 konektivitu. Takže jsou dvě varianty, můžete pouštět docker kontejnery v host namespaceu, to znamená, že úplně obejdete tu síťovou vrstvu dockeru a ty kontejnery rovnou poběží v tom samém síťovém namespaceu jako třeba běžná aplikace na tom hostitelském počítači. A pokud máte k dispozici sílat, můžete nahodit sílat a ten docker potom IPv4 provoz z těch kontejnerů pošle skrz ten sílat. Je to teda trochu divočina, protože je tam překlad mezi dockerem a sílatem, pak je tam překlad adres v tom sílatu, pak je tam překlad adret, adres a vlastně v tom nad 6.4. A pokud zatím máte ještě nějaký další překlad třeba do internetu, tak je tam překlad adres na, na vašem routeru mezi privátní IPv4 a veřejnou IPv4. A pokud třeba ještě váš ISP dělá další překlad adres, tak je tam pátý překlad v řadě. Jo, takže jako pak se to tam takhle jako hromadí a z toho důvodu, protože těch překladů je tam hodně a ten jako, může snadno dojít ke ztrátě výkonu, tak pokud už máte dokr na počítači nebo na serveru, který má IPv6 konektivitu, tak má smysl těm kontejnerům povolit IPv6 konektivitu. Příklad, mám nějaký lomeno 64 prefix pro, pro tu, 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 síť, kam jsem připojil ty, ty servery nebo počítače s dokrem a potom každému tomu počítači s dokrem dám vlastní lomeno 64 prefix a z něj vezmu první prefix lomeno 80 a nakonfiguruji ho v Docker Daemon JSON, a restartuju Docker Daemon a následně ještě musím teda nastavit správně routování na svém routeru, aby ten konkrétní lomeno 64 prefix pro ten server routoval na ten server. A následně ty kontejnery v tom dokru mají vlastní IPv6 konektivitu vedle té IPv4 konektivity, které se prostě zbavit nejde. No a pak si kontejnerů můžete standardně dělat traceroute nebo přistupovat k IPv6 zdrojům, obejít všechny ty překlady, o kterých jsem mluvil, a zůstane vám tam jenom čistá IPv6 konektivita firewall. Pokud budete nasazovat firewall, tak ať už řešíte sítě, kde je jenom čtyřka, nebo jenom šestka, nebo obojí, vždycky prosím nasaďte ty firewally na oba protokoly, protože pokud to neuděláte, může se stát, že se vám objeví záškodník, Vy nastartuje si vlastní DHCP verze 4 server a pokud třeba ta stanice pořád bude chtít získat IPv4 adresu, tak ji může získat od záškodníka, pokud nebudete mít správně zabezpečenou síť. Takže firewall je vždycky na oba dva protokoly. Prosím. Co se týká soketů, na kterých aplikace poslouchají, když třeba chcete nastartovat web server nebo SSH server, tak jsou typicky dva scénáře. Jeden ze scénářů je, že aplikace uvnitř ví, že má poslouchat na IPv4 i IPv6 samostatně, odděleně, což je třeba příklad SSH demonu, který ve výpisu NETSTATu potom vidíte dvakrát, jednou se čtyřkou, po se šestkou. A vedle toho jsou aplikace jako je Apache, která si, otevře, nebo si ten, si ten naslouchací soket vlastně otevře jenom jeden a do toho soketu proudí potom IPv4 i IPv6 provoz. Tohle je typický příklad pro dual, stackový, uh, dual hosty spíš, ale je rozhodně dobrý vědět, že pokud stavíte nějaký server, který má pouze šestku, tak si, tak si musíte pohlídat, aby ta aplikace, kterou tam spouštíte, ta serverová, aby poslouchala na tom šestkovém soketu a aby na, tom šeskovým, nebo na těch šeskových soketech poslouchali všechny aplikace, které tam máte, protože jinak se vám může stát, že sice aplikace nastartuje, bude se tvářit, že jako běží, ale zvenku se na ní nepřipojíte, protože by bývala poslouchala třeba jenom na čtyřce. Jinak konfigurace toho, jestli aplikace udělá ten soket jeden nebo dva, respektive jestli ten do toho soketu půjdou nebo, nepůjdou i, půjde nebo nepůjde IPv4 provoz, je ovlivňovaná takzvaným IPv6v6 only atributem Výchozí nastavení je nula, to znamená, ve výchozím nastavení ty sokety a, jsou schopny přijímat šestku i čtyřku jako provoz. A, a aplikace, které teda ví o tom, o tom parametru třeba další, kromě SSH demonuje, je Engines. Ten vám taky typicky nastartuje, takže má ty sokety potom dva vedle sebe. A jeden čtyřkový a druhý šestkový, tak tam zase jsou potom varianty, jak to třeba překonfigurovat zpátky, abyste místo dvou soketů měli jenom, jenom jeden. No, uh, skrnutí, blížíme se ke konci, děkuji, že jste to vydrželi až až sem. DualStack uh, je funkční, je vlastně dneska nejvíc funkční ze všech metod nasazení šestky i čtyřky, uh, ale neměl by to s námi zůstat na pořád, protože prostě nás závislosti na IPv4 nezbaví. Uh, V6 only bez IPv4 je jako funkční, ale spíš pro izolovaná prostředí, takže pokud máte třeba nějaký, uh, řekněme, deployment interní, nebo máte nějakou interní službu, kterou nemusíte vystavovat běžně uživatelům ven do internetu. Máte IPv6 v kanceláři, máte IPv6 na vPNC, tak v6 only je vlastně funkční řešení. Většina z těch problémů, které bývaly třeba před deseti lety, že aplikace vůbec nepodporovaly šestku, nebo se tvářily, že ji podporují, ale vlastně úplně nepodporovaly, tak, tak v dnešní době úplně jako není přítomný, ty problémy nejsou tak přítomný ale pro třeba nasazení, kdy budete mít vlastní počítač v síti, která nebude mít IPv4 konektivitu jako na konci u sebe, tak, tak proto V6 Only úplně vhodný není. NAT 6.4 je jediný obecně přijímaný NAT ve světě IPv6 a spolu s DNS 6.4 řeší přístup k většině zdrojů, které ještě nemají IPv6. Je to vlastně mechanismus, který nás zachraňuje před tím, aby všichni řekli, že IPv6 je úplně nepoužitelný protokol, protože se s ním nedostanete do světa IPv4. Sílat a týna 64 jsou dobrý mechanismy pro podporu těch starších aplikací nebo pro období nějakého přechodu. A v některých případech, jako u toho dokru, je to asi skoro nutnost, zejména ten sílat, ale pořád to nic nemění na tom, že bychom asi měli tlačit na dodavatele jako je Dokr, aby přestali vyžadovat IPv4. A nejběžnější distribuce genu Linuxu, které dneska potkáte, jsou docela dobře použitelné v prostředí, kde je na 64 dns 64 ale v prostředí, kde vůbec není žádná konektivita do IPv4 světa, už to tak moc slavný není. A to je všechno. Uh, jo, ještě jedna věc, IPv6 mostly síť, uh, to je ta síť, na které existuje IPv4, uh, ale klienti si ji dokážou sami deaktivovat, uh, tak tam Linux v tuhle chvíli vlastně úplně ignoruje tu, tenhle ten scénář, protože prostě uh, Žádná z těch, žádný z těch softwarů, který řeší konfiguraci sítě, uh, nepodporují tu option, která říká, přestaň používat IPv4 třeba na půl hodiny a začnu používat sílat a mám tady vlastně na 64 den 4 a nechci, aby, aby, aby ty si používal IPv4, aby si vůbec nakonfiguroval IPv4 adresu, tam zatím nejsme. Nejsme tam ani s Windows, jediný ze systémů, který to dobře podporuje na desktopu je vlastně Mac a na mobilech to podporuje iOS a tuším i Android. On by nám o tom asi dokázal říct víc. A to už je opravdu všechno. Dotazy? jestli jsou, já to povím, tamhle vidím kolegu. Já bych chtěl jenom doplnit, že jste vlastně zapomněl zmínit, že ještě je možné obejít tyhle nekompatibility v prostředí čistého IPv6 proxy, kde je možné proxy server, který má dual stack, a nastavit proxy cestu vlastně z toho z toho klienta IPv6 only a vlastně tím se vyřídí obě, oba dva typy komunikace, když chybí IPv6. Instaloval jsem takhle to OpenSUSE, neskoušel jsem teda tu variantu bez proxy serveru, ale s proxy serverem IPv6 only proběhne bez problému. Samozřejmě se musí každý protokol zvlášť řešit, ale třeba postfix na dual stackovém nebo squid, na dostekovém počítači vlastně vyřeší pro ty IPv6 only klienty tu komunikaci docela jako spolehlivě, ale samozřejmě není to pro všechny protokoly. Děkuji. děkuju. určitě Ať už proxy, proxy, server je rozhodně dobrá varianta, pokud, se potřebujete, pokud potřebujete přistoupit k zdrojům, které jsou pouze v IPv4 světě a nechcete používat třeba ani ten sílat, ani ten TNAT. A jinak postfixy vlastně příklad stejně jako u toho DNS serveru, pokud máte službu, dáte ji takhle jako na kraj sítě, kde máte IPv4, IPv6, ať už jde o to DNS, nebo třeba o postfix, nebo i třeba i ten proxy server vlastně úplně stejně, tak máte na kraj sítě 6.4, a tyhle ty služby mají přístup do obou internetů, ale vaše interní klienti, vaše, vaše interní servery nebo počítače vlastně jsou six Děkuji je takový návrh dobojnosti, je pravda, že vlastně všechny ty distribuce dneska poprvé nastavení proxy server, ale já jsem to naposledy nastavoval někdy v roce 2003, bych je tak Je to tak, já jsem vždycky ty volby proxy serverů přeskočil při těch instalacích, to přiznávám, ale, ale je to rovně vyzkoušení. <laughs> já bych se ještě opýtal, při 64 prekladě, ty rozsahy, které IPv6 dostane, v podstatě ten six only klient oni jsou jako standardizované, alebo to je random byte to pro, pro ten překladač. Pro ten překlad on dostane IPv6 roz, rozsah, v kterém následně má teda koncové koncové octety z IPv4, aby teda byly rovnaké na mapu. Ano, existuje standard, který říká Můžete použít standardizovaný prefix, což je 64.2.FF9B.2.2.96, b ale myslím, že můžete ten překladač pustit i na jakémkoliv jiném prefixu. Klidně i na, na prefixu, který bude globálně routovatelný, což je to přesně to, co dělá ten nad64.net. Nad ten ten dobrovolník vlastně má spuštěných několik nad64 instancí po světě. A zároveň provozuje DNS 6.4 servery, který říkají uh, těm klientům, když chtějí přistoupit na, na ten IPv4 uh, cíl, tak ty klienti dostanou IPv6 adresu, která má vlastně ten, ten nad 64 globálně routovatelný prefix a pak ta IPv4 je tam embirovaná v těch 32 bytech na konci. Takže si můžete zvolit i vlastní prefix, což já jsem teda začal dělat taky. A tamhle se hlásil kolega potom ještě uprostřed. Já, no do když si vlastně ten překladač ty adresy vymýšlí, ne, nepere se to pak s nějakýma požadavkama na DNS a podobně, že by ty klienti tomu nevěřili? Jako. to se... Tam, je, tam typicky může být problém u DNS 6.4, kdy vlastně vy vymýšlíte nový, záznamy, které nejsou podepsané tím dns -ekem. Ten problém může nastat ve chvíli, kdybyste měli třeba na, na laptopu DNS server, stop resolver, který by se snažil ověřovat podpisy DNS sekem. A v takovou chvíli RFC, který k tomu je vlastně vydaný, říká, že by ten překladač v tu chvíli neměl vytvářet ty, ty, ty falešní čtyřáčkový záznamy. Zároveň to klade požadavek na ten stub na tom, vlastně v tom notesu třeba, nebo na počítači, aby ten STAP resolver znal DNS 6.4, aby zjistil od toho nadřazeného DNS serveru, že se v síti používá DNS 6.4 a aby tu syntézu vyráběl potom ten STAP resolver na tom počítači. Já se přiznám, že nevím, jak moc úspěšná je varianta nasazení ověřování DNS -seku na těch koncových stanicích. Řím, že se jeden čas o to snažila Fedora, ale nevím, jestli to nakonec někam došlo. Já jsem se chtěl zeptat, jak je to s podporou Taigi a jestli jde případně nahradit v té roli toho sídlatu Jolem. Jo, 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 jde, jde, to nahradit. Ale je to složitější a není proto žádná automatizace, o které, o které já bych věděl, takže uh, nahradit to určitě jde, ale asi je to zase něco, co bude někdo muset projít a ukázat nějakou, nebo vyrobit nějakou, uh, nějakou, vlastně konfiguraci. Uh, nebo ideálně i démona, který pak bude jednoduše nainstalovat. Není to úplně uživatelsky nejpřívětější varianta. Tak náš čas vypršel, ale já ještě přesto mám jeden dotaz. Tady je možný, že tady jsou nějaký lidi, kteří vyvíjí nějaké distribuce, a třeba se teďka chytli za nos. A teď mě zajímalo, co by tak jako vývojáři Linuxoví měli udělat, aby se to prostředí zlepšilo? Co je ten jako krok, kde začít? Nebo jestli máš nějaký konkrétní uh, jo, tip? Jo, jo, moje doporučení je, zkuste si vypnout v sítí IPv4 a podívat se, jak vám, jak vám ta distribuce funguje na síti, kde není IPv4. Samozřejmě zapředpokládám, že tam máte aspoň IPv6. Pokud tam nemáte ani IPv6, tak když si vydáte IPv4, tak už to bude konec. Jo, ale. A je to rozhodně jako dobré si to vyzkoušet na sobě. Já takhle vlastně dlouhodobě zkouším na sobě tu síť snad 64 den 64, kdy aktivně prostě mám nastavenou tu síť jako primární a až na některý obskurní DNS, pardon, DNS, VPN klienty, který já teda naštěstí moc používat nemusím, tak, tak vlastně nemám problém dneska používat sítě, který na tom přístupu, to znamená na tom notebooku, reálně nemají žádnou IPv4 konektivitu. Dobře, díky moc. Náš čas vypršel, to byl Radek Zajíc. Děkuju.